začínají první zářijové orlovské minuty roku 2022. Vítám vás u obrazovek, jsme rádi, že se díváte. Orlovské minuty odstartují rychlým přehledem reportáží. Podíváme se na festival Rock Therapy. Zúčastnili jsme se Pohodne 2022 a ukážeme vám, jak slavili dobrovolní hasiči z Poruby. Připraveny máme i další reportáže, zůstaňte u obrazovek. I letos si milovníci tvrdší hudby mohli užít akci nazvanou Rock Therapy. Akce je zajímavá nejen stylem hudby, ale také charitativním nádechem, protože i letos jste pomohli dobré věci. A my vám právě teď ukážeme, jak tento rokový svátek v Orlové probíhal. V sobotu 27. srpna se konal další ročník charitativního festivalu Rock Therapy. Jako každý rok, tak i letos byla tato dobročinná akce zaměřená na pomoc těm, kteří to potřebují. Pro letošní rok se organizátoři rozhodli pomoci sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých České republiky se sídlem v Orlové. Celá akce se konala v areálu letního kina. Jsem maximálně spokojený, jsem maximálně spocený, protože bylo horko. Všichni vyhrožovali, že bude déšť, bouřky, slejvák, ale my to objednáváme 16. února, což je den mých narozenin, už 12 let, a za 12 let nám v podstatě nepršelo, takže jo, lidi se baví, je to v pohodě, doufám, že se ještě budou bavit, no jako jo, super, super. Strašně moc bych chtěl poděkovat lidem, kteří přišli, protože bylo to dilema, když vstupné na Rock Therapy se najednou změnilo, bylo od 250 do 400 korun a všude dookola jsou akce, kde je vstupné zdarma, takže já jsem jim za to strašně moc vděčný, protože jsme zase pomohli lidem, kteří to potřebují. Jsem za to strašně rád, chtěl bych poděkovat holkám z kulturáku, klukům od techniky, zvukaři, lidem, kteří tady jsou od rána ve stáncích a dělají pro ty lidi všechno, aby tady měli jídlo, pití, aby si to tady užívali, a jestli pán Bůh a situace dá, tak v podstatě možná bude i Rock Therapy v roce 2023. Na 13. ročníku tohoto festivalu vystoupilo celkem 7 kapel a bylo opravdu z čeho vybírat. Rokový festival zahájila kapela Sotury. Po úvodním rokovém zahřátí postupně přicházeli další rokoví fanoušci, kteří si mohli vychutnat například i vystoupení Mira Šmajdy. Poté je čekala kapela Euphory. Po krátké pauze na občerstvení všech přítomných na scénu nastoupila kapela A-Hard, která předvedla ohnivou show. Dalším velkým lákadlem pro rockové fanoušky byli rockeři z kapely Limetal. Hlediště se zaplnilo do posledních míst hned při nástupu legendární kapely Doga. Atmosféra byla vynikající, počasí přálo a návštěvníci byli spokojení. Na Euphory. To byla asi tak jediná kapela, na kterou jsem tak jako přímo, jako co jsem chtěl ještě vidět. No, jako. Jinak takhle asi všechno. Jsem tady proto, protože miluji rockovou muziku a Rock Therapy má dlouholetou tradici a vlastně výtěžkem peněžním za vstup pomůžeme postiženým. A je to fajn, lidi prostě, protože rock and roll je fajn a lidi jsou fajn. Jsme tady, protože máme rádi rockovou hudbu a aby jsme se pobavili. Ještě před závěrečným vystoupením polské kapely Obešlezien došlo k ohlášení toho nejdůležitějšího čísla. Tím byla částka, která se díky návštěvníkům vybrala. Neuvěřitelných 58 700 korun nyní poputuje sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých v Orlové. Oficiálně tak mohlo dojít ke slavnostnímu předání šeku z rukou starosty města společně s ředitelkou Domu kultury města Orlové Bárou Hečkovou a spoluorganizátorem celé akce Ivanem Jekilkem. Obrovské díky patří všem, kteří se na této akci sešli a přispěli tak těm, kteří to opravdu potřebují. V našem vysílání dáváme prostor také jubilantům. Obzvlášť, když se slaví 100 let věku, nesmí u toho naše kamera chybět. A proto se v další reportáži podíváme za paní Emilií, která se tohoto úctyhodného jubila dožila. 17. srpna oslavila paní Emílie Frišová nádherné životní jubileum 100 let. Posledních 22 let svého života tráví v domově pro seniory Pohoda a právě tady jí mimo jejího syna a vedení Pohody přišlo pogratulovat i vedení města. Jsem nesmírně ráda, že v Orlové máme tolik lidí ve vysokém věku.
Dnes jsem potěšená tady přítomností paní Frišové, která v těchto dnech oslavila 100 let. Všichni jsme jí přišli přát, přejeme jí štěstí, zdraví a také spokojenost. Paní Emilka je velmi šikovná a nikdo z nás by jí tak vysoký věk nehádal. Oslavenkyně jsme se zeptali nejen na její život, ale také na recept, jak se dožít tak vysokého věku. My jsme žili chudobně od začátku. Tatínek mi zemřel, maminka říkala, no, buď šit, anebo vařit. No tak jsem si vybrala šit. Já jsem myslela, že mě dá do kolení. A maminka mě dala do salonu, do oblobu. Měli jsme takovou knížečku. A v té knížečce bylo napsané, kdy je škola a kdy je to učení. No, tak jsem šila na černo. A vyšlo mi to, celý život jsem šila. Jak jsem ve 14 jehlu vzala, tak jsem ji nepustila ještě. Jediný syn Ivan Friš je na svou maminku moc pyšný a dle jeho slov byla vždy statečná bojovnice. Je pracovitá, vstřícná, vždycky se přizpůsobí, snaží se s každým vyjít. Ke mně byla neskonale dobrá, pečovala o mě. No však i dneska je taková, ona se snaží tady vyjít, jo. Prostě nejlepší mátí, no. Personál i samotná ředitelka domova Pohoda si tuto klientku moc chválí. Tak paní Emilka vlastně žije u nás třetím rokem a patří k velice takovým skromným a milým klientům. Opravdu si myslím, že by se nenašel mezi klienty ani mezi zaměstnanci nikdo, kdo ji nemá rád. Bývalý důl Gabriela ožil festivalem Pohoden 2022. Konal se po druhé. První ročník připravili pořadatelé loni v areálu bývalého dolu Barbora. Pro návštěvníky byl připraven bohatý program. Část festivalu se pak konala i v Orlové. Minulý víkend proběhl druhý ročník festivalu s názvem Pohoden. Festival nabídl rozmanitý dvoudenní program na několika unikátních místech na Karvinsku. Konkrétně v oblasti bývalého dolu Gabriela a také ve Staré Orlové. Součástí programu bylo slavnostní otevření naučné stezky za přítomnosti televize Prima a jejich známých tváří. Těmi byly moderátorka a bývalá modelka Radka Rosická a česká herečka Kristýna Lichtová. Dobrý den, my jsme dneska otevřeli tady ve městě novou naučnou poznavací, abych řekl, fantastickou stezku Pohlínskou krajinou. Stezka je designově opravdu velice povedená, vede z Orlové Lutyně do Orlova města, vlastně končí v Zámeckém parku, kde dneska jsme, na Pohodní a je to designově prostě nádherná záležitost a to, co se tady v Orlové chtělo 30 let, tak se konečně udělalo, to znamená, je tady nějaké propojení pro pěší mezi tou Lutyní a Orlovým městem. Moc za to všem děkuji, ať je to televize Prima, ať je to Moravskoslezské investice development, ať je to Poho 2030 a samozřejmě nemalou zásluhu na to mají zaměstnanci města Orlové a zastupitele. A co bylo konkrétně cílem celé této akce? Pohoden je akce, kterou se snažíme ukázat, zpřístupnit dění v rámci programu Poho 2030. Takže cílem je v podstatě představit ty jednotlivé lokality v území Karvinska, v tom území mezi Orlovou Karvinou a Havířovem, které byly v minulosti využívány k těžbě. Představovat to lidem s tím, že tyto lokality mají nějaký potenciál ke změně, můžou být nějak nově využívány, přestože dneska už nejsou využívány k těžbě, tak předpokládáme, že jejich potenciál je, ať už z hlediska nějakých ekonomických činností, že tam bude biznis, průmysl nový, anebo to bude zábava pro nějaké atrakce pro lidi, a nejenom z regionu, ale třeba i odjinud. Takže cílem Pohodné je toto všechno ukázat a dáváme tomu samozřejmě i nějaký atraktivní program letos i z televizí Prima, což je úplně super, protože díky tomu se nám zde podaří dostat i nějaké osobnosti. V Zámeckém parku pak byly připraveny stanoviště s nejrůznějšími sportovními aktivitami, které připravil Dům dětí a mládeže Orlová a Městský sportovní klub Orlová. Na své si přišli také milovníci aut, pro které byla připravena drift show.
Vstupné na tento festival bylo zcela zdarma. V České republice snad neexistuje město, které by nemělo svůj sbor dobrovolných hasičů. Orlová má hned dva a jeden z nich v letošním roce oslavil 115 let od svého založení. My jsme u této oslavy samozřejmě nesměli chybět. Sbor dobrovolných hasičů Orlová Poruba slavil 115 let od založení sboru. U této příležitosti se dobrovolní hasiči rozhodli uspořádat soutěž o poháry starosty SDH Orlová Poruba. Soutěž se konala na prostranství před samotnou zbrojnicí. Dneska mám byl vlastně slavnostní den, kdy náš sbor slaví 115 let. A dnes proběhly tři akce. První akce byl slavnostní valná hromada, kde jsme vyhodnotili vlastně celou historii a posledních pět let naší činnosti. A vlastně druhá akce, ta byla od jedné hodiny a to byla soutěž požárních družstev. Naše soutěž je specifická s vlastními pravidly, protože klasické soutěže ty probíhají dle pravidel požárního sportu, ale naše soutěž má svá pravidla a ty vlastně ukazují, jak družstva umí spolupracovat při zásahu. Soutěž byla napínavá až do samotného konce. Mladí hasiči z SDH Orlová Poruba si vybojovali ty nejvyšší příčky. Na šestém místě skončili SDH Ridultovi, páté místo si vybojovali hasiči z SDH Rychvald. Na čtvrtém místě skončil SDH Petrovice Závada. Bronzovou příčku obsadil SDH Petřvald. Stříbro si odnesl hasičský tým z SDH Orlová Poruba a taktéž zlato obhájil SDH Orlová Poruba. Za mě super, jako jsme rád, že druhý tým opět skončil první. To je paráda a nevím, no. Myslím, že k komplikacím neběhlo, všechny družstva doběhly tak, jak měli, problém nebyl žádný a nejpomalejší člen doběhl na prvním místě. No tak celkem jako jsem překvapen, protože byl jsem v prvním družstvu a ta první družstvo vždycky topovka, ale aj dvojky mají svoje místo, prostě nevadí. Dle slov vedoucích jsou na mladé hasiče z kroužku moc pyšní. Mladí hasiči jsou jejich chloubou a jsou moc rádi za jejich nadšení a reprezentaci sboru. Po dovršení plnoletosti se zařadí do výjezdové jednotky sboru. Aktuálně se SDH Orlová Poruba může pochlubit 25 mladými členy ve věku od 7 do 17 let. Nechybila ani ukázka požárního útoku na hašení klestí a travnatého porostu. Oslavu 115 let završila zahradní slavnost za doprovodu hudby. Připraveny byly i grilované speciality, soutěže pro děti a další aktivity. Přehled toho, co se v Orlové chystá, to vám nabídnou rychlé tipy. Já se na vás těším opět za týden u premiéry Orlovských minut. Na viděnou. V sobotu 10. září proběhne pátý ročník akce Orlovská bota. Start je ve 14 hodin v letním kině. Informace k trase a o dalším programu najdete na webových stránkách www.dkorlova.cz. Již 12. září proběhne předvolební politická debata. Živý online přenos bude možné sledovat na facebookovém profilu internetové televize Orlová a města Orlová. Záznam z debaty bude k vidění na YouTube kanále internetové televize Orlová. Taneční klub Kmit pořádá nábor nových tanečníků. Ten bude probíhat do konce října online formou přes webové stránky www.tkkmit.cz. Zveme vás na slavnostní otevření nového náměstí. To se uskuteční 9. září. Zahájení a doprovodný program od 11.30. Info na webu města. Upozorňujeme občany Orlové, že 9. září 2022 bude z provozních důvodů uzavřena pokladna na hlavní budově městského úřadu. Již 13. září se uskuteční další slezský rynek na prostranství u Moravy. Přijďte si nakoupit a ochutnat speciality českých a regionálních výrobců.